Náš dnešní host se může pyšnit docela zvláštní aprobací. Zdeňka Výborná na gymnáziu dlouhá léta vyučovala latinu a francouzštinu. A řada studentů tak díky ní dostala alespoň základy toho, co bylo dříve na klasických gymnáziích běžné. A další generace přivedla k lásce k Francii. Vítejte a děkujeme, že jste přišla. Děkuju vám. Přišla jsem ráda. Vraťme se na úvod k té latině. Kdybychom se vrátili do doby před 100 lety, vyučovala by se na gymnáziu běžně nejen latina, ale dokonce i řečtina. Chtěla byste být v té době studentkou? No, jako na tu latinu určitě, ale s řečtinou bych měla určitý problém, protože stará řečtina je velmi náročná. A v té době, jaký význam měla vlastně výuka latiny a proč si myslíte, že vůbec dnes se už latina tolik nevyučuje, nebo v krajních případech jako volitelný předmět? No, význam měla podle mě veliký, protože se rozvíjí jako duševní chápání všech souvislostí. Tady byl krásný citát: šťastný ten, kdo mohl poznat souvislosti ve věcech, a to poznáte při studiu latiny, kdy všechno musí do sebe zaklapnout a udělat jeden jediný celek. To by kolegové bývalí, kteří prošli latinou, mohli potvrdit, že to musí zkrátka ladit všechno. No a dneska se na ní neklade důraz, protože se to musí člověk naučit. To není o tom, že se na to kouknete, pak si to najdete někde na internetu. Zkrátka se to musíte naučit a to naučený použít. A pak to aplikujete, použijete a máte ty souvislosti. Myslíte si, že je studium latiny vhodné pro každého? No proč ne? Je to jako: Marečku, podejte mi pero. Já vím, že i každý soustružník si může přečíst o videa v originále, ale asi by ho to nebavilo. Ale jinak si myslím, že to studium by mohlo být vhodné pro každého, kdo chce nějaký rozlet. A co vůbec latina může dát dnešním studentům? Hodně vědomostí. Naučí je chápat cizí slova, protože ze 2/3 jsou cizí slova z řečtiny, třetina je z latiny, a všechno si dokážou vysvětlit. Pomůže to při studiu angličtiny a francouzštiny, tam zejména, protože ty dva jazyky jsou na této bázi vlastně založené. No. A v jakých třeba oborech bude dnešní student mít možnost latinu využít? No určitě v historii, při studiu historie, při studiu cizích jazyků, čímž myslím tedy hlavně západních jazyků, při medicíně, ale u té medicíny je to poněkud omezené na ty zdravotní nebo lékařské termíny, i když jednou jsem jedné studentce pomáhala s přípravou na zkoušku z latiny a bylo to velmi, velmi náročné tedy. Takže tam. Jak jste se k latině a francouzštině dostala? No tak jsem tady studovala na střední všeobecně vzdělávací škole a tady jsme měli francouzštinu a latinu. A latinu jsme měli proto, že jsme byli humanitní třída. Tenkrát byly třídy na gymnáziu rozdělené na přírodovědný a humanitní. A byly dvě přírodovědné a jedna humanitní, a to jsem byla já, a tam jsme měli latinu povinnou. Dneska by to asi studenti nepřežili, možná ani jejich rodiče by to nepřežili, ale tehda to tak bylo a jak vidíte, přežili jsme to. Se zdravým rozumem. Latina byla, jak je známo, jazykem starých Římanů. Chtěla byste žít v té době? Nechtěla. A proč přesně? No nechtěla, to by se mi nelíbilo, ne. Protože on se pořád jenom ukazuje život jako té vyšší společenské třídy, ale neukazuje se život těch normálních, obyčejných lidí. A já bych určitě byla ten normální, obyčejný člověk a to by se mi asi nelíbilo, abych jako k nějakému pánovi tam musela mít nohy a podobně. Máte nějaký oblíbený latinský citát? Ano. Ten, co tady byl na zdi vymalován: Felix qui potuit rerum cognoscere causas et audacibus pedibus superavit acherontem. Což znamená, že šťastný ten, kdo mohl poznat souvislosti ve věcech a odvážnými kroky překonal hrozivé šumění řeky Acherontu.
Je pro vás některý z vašich oborů, z vašich obou jazyků favoritem? Latina. Protože při francouzštině musíte být pořád ve střehu. Je to živý jazyk, který se neustále mění, že? A musíte neustále reagovat na cokoliv. Jo? Kdežto ta latina, to je prostě takový poklid, poklidný tok, kde si to můžete promyslet, nemusíte rovnou střílet od pasu a tak. A kdybyste mohla studentům doporučit nějakou část Francie, kam by měli cestovat? No, tak co by to bylo? No celá Francie, prosím vás, to vůbec. Francie je zkrátka nádherná. Paříž sama o sobě, to je kapitola na půl roku. No. Dále potom Bretaň, Normandie, úžasný místa, naprosto nádherný. Pak jeho západní Francie, Bordeaux, Toulouse, Carcassonne. Potom v Pyrenejích, tam jsme taky se studenty byli, vodopád Gavarny a podobné věci. Jih Francie, já jsem s manželem procestovala zbytek, zkrátka Francie je celá nádherná. Kdyby někdo něco chtěl, ráda mu poradím a ráda mu dám k tomu rozum. Máte třeba v Paříži nějakou oblíbenou památku? Ano. To je svatá kaple a ta je uprostřed, ale je, jak by se to řeklo, v areálu justičního paláce, takže o ní moc turistů neví, nicméně, abyste se tam dostal, tak musíte mít objednávku. No. A my jsme tam takhle taky jednou se studenty byli a to bylo tak po revoluci a všichni se báli a já nevím, všichni měli vyjeven oči a jeden student měl s sebou boxera, a tam procházíte těmi bezpečnostními rámy, takže boxera tam máme na věky věků, amen. No, ten tam pořád je. A svatá kaple je krásná, nádherná. Mm-hmm. Jakou francouzskou knihu nebo autora máte nejraději? Emila Zola. Emil Zola je můj oblíbený spisovatel. A přímo třeba nějakou knihu od něj? No to ne, já jsem přečetla téměř všechny, ale jako která by se mi nejvíc líbila, to nemůžu říct. Dobře. Pojďme teď k vašemu působení na gymnáziu. Vy jste tu učila ve dvou etapách. Ano. A ta druhá, která byla delší, začala v roce 1991. Ano. A trvala přes 20 let. Ano. Jak na své působení vzpomínáte? Ráda, velmi ráda na to vzpomínám. Bylo to velmi příjemné. Jaké jsou vaše vzpomínky na tehdejší kolegy a kolegyně? Perfektní. Dobrý to bylo. Máte třeba nějakou specifickou přímo vzpomínku na některého ze svých kolegů? A to snad ani ne. To bych jako nechtěla nikomu stranit a nikoho odstraňovat a podobně. Já jsem měla všechny ráda a na všechny velmi ráda vzpomínám. Nejenže jste bývalou učitelkou Příbramského gymnázia, ale také jeho absolventkou. Jak vzpomínáte na školu v době svých studií? Velmi ráda. A to mě právě přimělo ke studiu Filozofické fakulty, protože tehdy za našeho mládí, což je pravěk tedy, tak to bylo tak, že ten, kdo měl Filozofickou fakultu, Přírodovědeckou fakultu, Matematicko-fyzikální fakultu, mohl učit na gymnáziu. Studenti pedagogických fakult mohli učit jedině na základní škole. A to mě přimělo k tomu studiu. Velmi se mi to tady jako líbilo jako studentce. Máte nějakou vtipnou příhodu ze své pedagogické dráhy? Ano, a týká se zájezdu do Francie, které jsme pravidelně s kolegyní pořádali. Tehdy ještě platili franky, byl to poslední rok, co platili franky, a jezdil s námi jeden pan řidič, byl velmi vstřícný, hodný, zastavil nám, kde jsme si vymysleli a my jsme si to s kolegyní průvodcovali sami všechno. A takhle nám zastavil u Musée d'Orsay na břehu Seiny a my jsme vyskákali, došli jsme k muzeu, to ještě nebyl otevřený, tak jsme tam čekali a teď vidím, že tam jede policista. Tak jsem říkala, hleďte se, já tam jdu k řidičům, abych jim pomohla, aby jako
nepřišli do úzkých. Takže jsem tam šla, policajt, to byl takový mladý kluk v bílé helmě a chtěl po nich kotoučky, co mají řidiči autobusů, oni musí se střídat a ten kotouček všechno zaznamená. To zkrátka je takový malý počítač, kde je všechno doložen a tak dále. Tak chtěl ty kotoučky. A řidičům se začaly třást ruce. Mně se začalo třást srdce. A tak mu dali ty kotoučky, on je vzal a odešel. A oni jezdějí v bílých helmách, ty policisti. No a teď jsme ho pozorovali a on tu helmu sundal. Nasadil lodičku, jak mají francouzský policisti, chodí v takových lodičkách modrých. To jsi možná v nějakém filmu jste to viděl. A teď ten pan řidič povídá, tak tohle bude zlý. A on přišel a teď mi povídá, madam, o hodinu a půl to neladí ty tady. Jo? Takže dostanu 5 000 franků za jednoho řidiče, 5 000 franků za druhého řidiče, 5 000 franků za jako obecně ten přestupek, tudíž, madam, dostanu 15 000 franků. Já měla v peněžence asi 100 franků, autobus plný dětí, a tak si říkám, že asi ten chlapec neví, o čem mluví vůbec. Ne? A tak jsem na něj koukala a koukala jsem na řidiče a opravdu, no, to nás dají pod most a budeme čekat 3 dny na další autobus. Já jsem říkala, to nemyslíte vážně. A začala jsem brečet. A furt jsem brečela a brečela, protože ten policista byl tak ve věku mýho syna tehdy. Já jsem říkala, takovýhle cucák mi tady bude diktovat, že mu dám 15 000 franků. Jo. A on, tak madam, kolik je to ve vašich penězích? To já jsem trochu přeháněla a říkala jsem, 90 000 korun. Že frank byl 5,90, jo, tak jsem to vzala, že mám 90 000 korun. A on pál, a jak dlouho na to děláte? Já mám rok a furt jsem brečela. A on jako tak tam přešlapoval za mnou, asi jako si byl vědomý, že přece jenom je to nějak moc. No a pak povídala, tak madam, tak já vám tady napíšu potvrzení, že jste prošli kontrolou, řidiči dojedou tam a tam na to místo a běžte v pořádku do muzea. A pak jsem půl hodiny brečela, pak jsem šla do kavárny, vypila jsem litr kafe a pak to ze mě všechno spadlo. No, jako zábavno to moc nebylo, ale teď už na to vzpomínám jako s určitým humorem, no. Tak takhle. Co byste popřála gymnáziu ke 150 letům? Dalších 150 let ve zdraví, bez jakýchkoliv výkyvů. No. Tak děkujeme za rozhovor. No rádo se stalo. Rádo se stalo a mějte se moc hezky a někdy naschledanou. Naschledanou.